Kde se vzala fáma, že Poláci najeli na německé tanky na koních s šavlemi a kopími? Je to pravda, anebo je to jenom německá propaganda? Dne 1. září 1939, v prvních hodinách druhé světové války, začala mohutná invaze německých jednotek na území Polska. Polská vojska byla zaskočena a Blitzkrieg se přes Polsko hnal jako přílivová vlna, která smetla vše před sebou. Avšak Polsko mělo tajnou zbraň – jezdectvo. Jelikož byla polská armáda rapidně podfinancovaná, místo motorizovaných jednotek používali jezdectvo, kterých měli 11 brigád, což je cca 90 tisíc, neboli 10% polské armády. Jezdecký voják měl výbavu normálního vojáka plus šavly na boj ze sedla. Hned první den války se stala asi nejznámější bitva polského jezdectva za druhé světové války, bitva u Krojanty. Taky tato bitva byla jedna z prvních bitev vůbec druhé světové války. 18. pomořanský uhlanský pluk vedený Kazimírem Mastnerem a Eugenizem Svěckaskovským patřil odpočívající německou pěší armádu a v 19.00 zaútočili o síle dvou eskadrát neboli 250 jezdců na německé jednotky. Útok byl úspěšný a německé jednotky byly rozprášeny. Problém ale byl, že z lesa vyjelo několik německých průzkumných obrněných vozů a začali střílet z kulometů na polské jezdce. Ti se okamžitě dali na úprk a ustoupili za kopec. V této bitvě zemřeli oba polští velitelé, Mastaris i Švěciak, a s ním další 17 až 23 jezdců a dalších 40 až 50 jich bylo zraněno. Na straně německé padlo 11 vojáků a 9 jich bylo zraněno. Tato bitva napomohla zdržet Němce, aby se hlavní polská armáda dokázala stáhnout, ale ve finále pomohla německé propagandě, kde se až dodnes straduje a říká, že Poláci najeli na tanky s koňmi a kopími. Do války dohromady zasáhlo 81 tisíc koní a většina z nich zahynula pod palbou německých zbraní. Samozřejmě bitev, kde se využívalo jezdectvo, bylo mnohem víc, například bitva u Mokra nebo bitva o Schwenzfeld. Pokud jste video dokoukali až sem, tak prosím zaklikněte odběr, dejte like, abych věděl, že vás taková videa zajímají, napište do komentářů svůj názor na využití koní v druhé světové válce a obecně ve válkách, rád si to přečtu. Taky se můžete kouknout na mé další videa na mém kanále, mohu doporučit top 5 největších bitev na našem území. Tak se zatím mějte a někdy u dalšího videa.